Určitě mi dáte za pravdu, že každý z nás rodičů chce mít děti, které budou spokojené a budou se věnovat ve své profesi tomu, co je nejvíc baví. Ovšem jsou rodiče, kteří si potažmo plní svá přání přes děti. A o tom bude i dnešní příběh. Martin a Jana mají dceru Anetu. Ta je nadanou zpěvačkou. Ta holka zpívá všude, od malička. A vidím, co s ní dělá ten potles na těch koncertech. Tak člověk vidí v té svý holčice to maximum. Rodiče ji podporují a plánují pro ní velkou kariéru. Když chce v té hudbě něco dokázat, musí se tomu věnovat na 100%. Jen je mrzí, že Aneta působí dojmem, že je jí to jedno. Prostě to nadšení tam není. To nadšení tam chybí a já nevím proč. Já nechci být na vrcholu nějaké kariéry, nechci prostě zpívat, jezdit po republice. Ty to nechceš pochopit. Je škoda, aby takováhle holka s takovýmhle hlasem dělala prodavačku. Není v tom malinko něco jiného? Já zatím nechávám to tajemství. Že on existuje nějaký tajemství? To je táta, kterýho se doma bojí. Čím Aneta zaskočí rodiče ve studiu? Řekneme mu to. Martine. Já začnu... Nechci, abys to bral nepříjemně, ale začnu tak, jak to v životě prostě chodí. Rodiče naplánují dětem budoucnost, myslí si, že prostě je to to nejlepší a ono to tak v životě vůbec nechodí. A když má to dítě talent, nedej bože talent po rodičích, kterým se nepodařilo ten talent uplatnit v kariéře, tak je to pro to dítě peklo. Já tomu rozumím. Jistě, že se to, na to může někdo takhle pohlížet. Přesto si myslím, že u nás je to trošku jinak. Já pocházím z muzikantské rodiny, dědou, pradědou počínaje, až teda u mě to skončilo, hraju na kytaru, mám svoji kapelu. A Anetka už jako malá holka v nějakých 5-6 letech s námi poprvé zpívala na koncertech. Nikdy mě nepřipadlo, že bych ji do toho dospěvu musel nutit. To sama sotva začala mluvit, už jako malý miminko, tak manželka z legrace už říkala tenkrát, že ona ani nekřičí, ani nejbrečí, ona zpívá už prostě jako malinká. Takže říkám, neměl jsem tím, jak rostla, začala chodit do školy, hned vlastně už ve školce, při besídkách, byla solistka, chystala se besídka ve školce, nechala se oblíknout prostě do šatiček a od útlého mládí znovu pokud... A nestyděla se vlastně? Nestyděla se a absolutně žádná tréma, prostě nic, naopak před zrcadlem se vytáčela a zpívala ve vaně, zpívala asi na toaletě, na záchodě, prostě ta holka zpívá všude, od malička a poslední základní školu navštěvovala. Chodila na základku plus na základní uměleckou. Hraje na co si vzpomeneš, po mně kytarou začala, ale klavír, trubku, na co si vzpomeneš. No, jsou tam i věci, jako že třeba klarinet, violončelo. To jsou prostě věci, které dokonce nabicí. To mě u holky prostě jako vždycky úplně fascinuje. Prostě talent má, to se musí uznat. Já, i když jsem viděl ta videa, která ty si mi vlastně poskytl, tak je to prostě neuvěřitelná holka. Jenom ještě s tím bicím, její vzor vždycky byl zpívající bubeník Vítězslav Vávra. To prostě, ona říkala, budu hrát na bicí a k tomu budu zpívat. Prostě úplně neuvěřitelný. No, ale nebyli bychom tady, bývali byli, kdyby všechno v životě fungovalo tak, jak to fungovat má. Přesně, fungovalo to, základní školu absolutně bez problému, teď bude maturovat a prostě připadá mi to, už, a nejenom připadá, už takový to nadšení, ten elán u ní pohasnul. Několikrát jsme se o tom bavili. Mm-hmm. Byli jsme pozvaní před 14 dny s mojí kapelou na vystoupení. Na vystoupení, na narozeniny, s tím, že ona, jak říkám, občas s náma jezdila. Zpívala. Není sice člen kapely, ale jako zpěvačka velmi,
máme zpěváka, který když s náma jede Anetka, si moc nezaspívá. Takže a tomu rozumím. Odmítla vlastně i tohle vystoupení s tím, že na to nemá náladu, což mě teda mírně řečeno šokovalo, protože to jsem od ní slyšel, byť jej 19 let, tak v 19 letech poprvé, že nemá náladu na zpívání. No, kdyby bylo 15, 16 a byla v pubertě, tak ti řeknu, že v pubertě v 19 už přece jenom, alespoň ty holky, v té pubertě nejsou, u nich to začne fungovat trošku jinak, než třeba u kluků, protože klukům to někdy trvá, někdy jim to trvá až do 40. A pak asi nastoupila teda nějaká rodinná porada, nebo dokonce křik tatínka. A tak já bych to nenazval tatínka. No. Pravda, že jsem zvýšil hlas, možná proto tady dneska nesedí manželka, která byť s námi přijela, tak si to vlastně chvíličku před natáčením rozmyslela. A taky utekla, ale teda ona odjela, že půjde raději jako prostě pryč, protože ty si ji začal přemlouvat, my jsme ji začali přemlouvat. Ano. A prostě není tady. Já jsem ji utekla. Tak. Abych se vrátil k tomu, protože, jak znovu opakuju, těch 14 dní zpátky, ten koncert, to nebylo, byť teda to bylo poprvé, co takhle jako to vyloženě odmítla, tak už ten nezájem, mně to připadá, jako kdyby měla jiný starosti, jo? Jako kdyby, ptal jsem se, jestli jí to přestalo bavit, protože ty už to prostě nechceš, ale to, že ne, doma, když je u sebe v pokoji, tak prostě na klavír hraje neustále, prostě, jo, takže doma se až tak nic nezměnilo, ale takový navenek, prostě chybí tam to nadšení, takový, co ještě v 15, 16 letech si představovala, kde všude bude zpívat a kam všude bude jezdit a taťko, já tě budu živit, na to jsem se nejvíc těšil. Jo. To teďka říkáš s nadsázkou, já vím, že takový takže nejsi. Prostě to nadšení tam není, to nadšení tam chybí a já nevím proč. Bavili jsme se o tom všichni tři, bavili jsme se o tom několikrát. Manželka se jí ptala po dobrým, já přiznám, už ne tak po dobrým třeba, protože já ji nechci do ničeho nutit, ale chceš racionální vysvětlení. Rád bych, proč zahazuje svůj talent? Proč prostě zahazuje svůj talent? Když ji to včera bavilo v uvozovkách, proč ji to dneska nebaví? A. Víš, je to hrozně těžký, protože lidi někdy dělají věci, které dělají jinak, protože prostě jsou toho nabažení. Víš, jako ono právě možná tím, jak od malinka zpívala, od malinka vystupovala, tak najednou zjistila, že jí, byť je jí 19, takže jí to utíká ten život pod rukama a že třeba to, co si myslela, že je to nejlepší, tak prostě zjišťuje třeba, že to nejlepší není. Já vždycky v tom vidím černé věci typu, jako jestli se nachytla nějaký divný party a tak dále. Je 19. Na druhé straně je zamilovaná třeba? Měla přítele jednoho ze základní školy, s tím se nějak rozešli a teď pokud vím, tak chodí, protože samozřejmě znám nějak ty lidi, kteří se kolem ní pohybou, na ty koncerty s náma občas jezdí, jako říct, ano, má kluka, s kterým. Jo. Prostě je 19 roku, chodí spolu. Jasně. Tak víš, tak si jenom říkám, že třeba chtějí spolu trávit víc času, což se samozřejmě taky někdy může stát. Zas na druhé straně nepopírám, že prostě on, jestli začal chodit se zpěvačkou, když to řeknu takhle, tak asi ví, co to je, co to obnáší, takže může jezdit s váma. Je to kluk, který se pohybuje, není přímo muzikant, a nicméně i školu má, nevím, prostě je zvukař, jo. Jasně, jako, takže se pohybuje více mě v oboru. Jasně. A to bude zpívat ještě líp teda, jako že to jako když on je zvukař, to je úplně super. To je jako krásně doladí a vyladí ty tóny. Ano, vyladí tóny, to je. Dobře si zvolila holka. Hele, ona bude chytrá fakt po tátovi. Ona totiž má talent a má i věci potřebné k tomu, dostám se k tomu jádru toho problému, že protože ona umí se prodat. Aha. Je správný exhibicionista. Je správná exhibicionistka, přesně tak. Vidím, co s ní dělá ten potles na těch koncertech. My troufám si říct, že na tom našem okrese jsme relativně slušná kapela, k tomu, byť jsem taky samozřejmě já měl ambice trošku jiný, ale to dopadlo, jak to dopadlo.
Ale... Já jsem chtěl být třeba komíník. Tam se možná jednou sejde na tím komínem. No to já už ne, protože já jsem zjistil, že se bojím výšek. Bojíš, takže, tak to byl by na tu práci. To právě, právě. Mně se líbilo jenom takový to, že se všichni chytali za knoflík, víš? A že bych plnil ty přání. Ještě vidíš, no, že mají štěstí. Tak zjistil jsem, že bych musel vymetat ty komíny, takže nic. Dobrý. Jasně. Jsem tam, kde jsem. Ne, to teďka zlehčuju. A já se chci dostat trošku dál, protože ty už si to řekl. Ona teď měla prostě přijít, tvoje žena Jana. Měla si tady s náma sednout, měli jsme rozbalit takovou tu rodinnou záležitost, která je strašně důležitá. Bohužel tady v tom pořadu prostě se někdy dějou ty věci jinak. Jana teďka možná někde nakupuje nebo pije kafe, možná je nervózní. Já nevím. Myslím, že sedí na parkovišti v autě někde a, fakt, jo. A čeká, důma. A co bude? No, uvidíme. Každopádně s námi tady není, protože tak, jak jsi říkal, ty to prostě nějakým způsobem neunesla a vlastně utekla. Asi strémovala trošku. No jo, ta tréma k tomu asi někdy patří. Na druhé straně je tady ještě jedna dáma. Jedna dáma, která vlastně pro vaši rodinu není vůbec cizí. Já si troufám říct, že to je vlastně, a to teďka při vší úctě k ní, to je vlastně taková babička, další babička ve vaší rodině. Velmi hezky vypadající babička, je to paní profesorka zpěvu, která Anetku učí už od první třídy, od šesti, sedmi let a je to velmi uznávaná paní učitelka, paní profesorka dokonce a sama můj názor, co se týká, já jsem mluvil, ještě takhle řeknu, já jsem mluvil i s ní, jsem ji telefonoval několikrát, přiznám se i bez vědomí Anetky, taky nechápe. Ptal jsem se, jak prostě ty hodiny probíjí, jestli něco neví, protože znají se víc jak 10 let na tom, třeba by jí řekla něco, co nechce říct rodičům. Ano, to se někdy stává. Taky říkala, že taky neví, ale že nicméně to, o čem mluvím, proč vlastně bych jsem i tady, proč bych, jestli mi s tím pomůžeš ty, abych se dozvěděl, co je ten důvod. Má to samý tušení, to samý zdání, co my na tom. Prostě není to ono, není to s takovou chutí. Už nikdy se za těch 12, 13 let, co tam chodí, se nestalo, že by se spozdila prostě na tu zkoušku. Teď se to stává skoro pravidlem, že prostě opět o 10 minut. Odspívá všechno perfektně, co se týká jako techniky. Všechno běží, ale není tam, opět říkám, není tam prostě to nadšení. Není tam takový. No nic. Pojďme si paní profesorku poslechnout. Zpívání už vyučuje několik desítek let, takže mi rukama prošla opravdu spousta talentovaných dětí. Ale Aneta je opravdu výjimečná. Její talent se dá přirovnat, že je to boží dar. Tak a já to nebudu zdržovat, paní profesorka Silvie přichází. Silvinko, dobrý večer. Pojďte opatrně, ale... Silvi, posaďte se tak, že se znáte. Silvinko, on mi to nikdo neuvěří, ale jakože já jsem říkal taková babička nebo něco takového, to je... Nebudu to říkat, ale lituju toho, že u našich titulků nebývá věk našich hostů. Takže děkuju. Smekám. Děkuju. Přátelé, právě jsme rozjeli další příběh. Tentokrát je příběh jednoho tatínka, který si přeje, aby jeho dcera byla slavná zpěvačka. Jak tento příběh dopadne, sledujte do konce. Martin a Jana mají dceru Anetu. Ta je nadanou zpěvačkou. Ta holka zpívá všude, od malička. A vidím, co s ní dělá ten potles na těch koncertech. Tak člověk vidí v té svý holčice to maximum. Rodiče ji podporují a plánují pro ní velkou kariéru. Když chce v té hudbě něco dokázat, musí se tomu věnovat na 100%. Jen je mrzí, že Aneta působí dojmem, že je jí to jedno. Prostě to nadšení tam není. To nadšení tam chybí a já nevím proč. Já nechci být na vrcholu nějaké kariéry, nechci prostě zpívat, jezdit po republice. To nechceš pochopit. Je škoda, aby takováhle holka s takovýmhle hlasem dělala prodavačku. Není v tom malinko něco jiného? Já zatím nechávám to tajemství. Že on existuje nějaký tajemství? To je táta, kterýho se doma bojí.
Čím Aneta zaskočí rodiče ve studiu? Řekneme mu to. Paní profesorko, nebo můžu vám říkat Silvo? Klidně. Nevadí vám to, ne. Protože mě to je takový... Klidně, jestli chcete, můžeme si je tykat. Tak si vám je tykat a budu k vám chodit protože na zpívání. Já jsem Silva. Tak, těší mě. Taky. Ty stejně starý. Jsme skoro stejně starý. Ne, ona je právě ještě starší, pardon. Tak, Silvi, když mluvíme o Anetě, tak já tátu chápu. Já tomu rozumím, taky jsem říkal úplně na tom samém počátku, že rodiče někdy, jak vlastně, a vy jste se s tím musela setkat několikrát, jakože rodiče si plní takové ty svoje ambice, to, co se jim nepovedlo, že vlastně jsou muzikanti a nejsou slavní muzikanti, známí muzikanti nebo zpěváci, zpěvačky. Takhle je to asi ve všech oborech. Vy víte, že má Aneta talent. Jste o tom úplně přesvědčena? Je to výjimečný talent, tedy opravdu? No Aneta, jo. To je jako opravdu, jak už jsem říkala v příspěvku, tak za ty roky, co učím, protože učím od svých 35 let, tak mě prošlo spousta těch dětí, talentovaných, šikovných, ale Aneta je opravdu výjimečná. Hmm. A je to tím, že nejenže vyloudí ty tóny, že je zpěvačka geniální, to je prostě, když jste mi říkala ten její rozsah a to všechno, no. co zvládá, to je prostě hrozně zajímavý. Navíc teda v jejím hlase jsou emoce. Co je podstatný, tak ona to má všechno nastartováno. Je jí 19 a vlastně už chybí jenom ten krůček k té opravdové slávě, jak já tomu říkám. To je jenom takový to poslední popostrčení a prostě ví o ní úplně všichni a ona najednou ten krůček nechce udělat. Ale ono to není jednoduchý. Kdyby chtěla být opravdu úspěšnou zpěvačkou, tak to je práce na celý život. To musí to opravdu věřím. Tvrdě pracovat. Neustále na sobě dál se vyvíjet. Mm-hmm. Neusednout jako nebo neustat, říct si, že říct, už jsem zpěvačka, už to umím. Si a už nebudu chodit za paní profesorkou. Celý život pracovat. Já právě paní profesorko myslel, že doteď na sobě tvrdě pracoval. Jako a pracuje, ano, ale je to potřeba dál. Jasně. Ne si říct, už teď jsem hotová, dobrá. A proto jsme tady přesně, to je to, co říkám. Jasně, a vy když třeba za Anetou jste pracovala ty roky, tak když je malá dívenka, tak to je jasný, to je takový to, jako že prostě dochází, baví to, je tam určitá povinnost vlastně, potom když to dítě dospěje, tak najednou už to není povinnost, ale je to právě ten zájem. A vy sama máte tedy pocit, že ona ztratila zájem o hudbu, no, o jako, zpěv? Co se týče zpěvu, tak posun tam je. Protože i ten hlas se jí, že vyvíjí všechno. Ano, ano. Dospěl vlastně. Ano, i po té pubertě, všechno se srovnalo, všechno perfektní. Ale jako připadá mi, že tam chybí takovej ten drill, ta houževnatost, nebo jo, že mně připadá, že i málo ctižadostivá pro kariéru úspěšný zpěvačky. A nemohlo se třeba stát, a to už teďka jenom malinko lavíru a podsouvám, že prostě taky, jak člověk někdy dospěje, najednou vidí, co všechno to obnáší, ta kariéra té slavné zpěvačky. Takže vlastně se zalekla a že jí to stáhlo a že si třeba jakože nevěří, že to vlastně neumí, že se začne podceňovat. Je to možný, připadá mi, že tam chybí i dost toho sebevědomí, takového to správného, dravýho, bych řekla. Tato. Já souhlasím s tím s hodnocením zpěvu, ale že by jí chybělo sebevědomí. Jestli Anetce něco nechybí, tak jí nechybí sebevědomí. Ale něco se muselo stát, prostě. Něco se stát muselo a jsme na začátku. Ale já do toho vstoupím a to mi Martina teďka odpust. Ono se něco stalo. My tady sedíme, povídáme si. Při vší úctě teď k tobě jako k rodiči a vás to, paní profesorko, teď malinko vynechám. Tvoje žena sem nepřišla a já vím jenom informaci, že prostě to nezvládla psychicky skrz televizi. Není v tom malinko něco jiného? A teď se budu ptát, a to mi odpust. Není to tak, že ty opravdu svojí povahou tlačíš někam Anetu, kam Aneta nechce a manželka s tebou vlastně vůbec nesouhlasí a bála se, že se tady pohádáte? Trošku jsme se nepohádali, ale když jsme jeli sem, tak už v autě byla debata na to téma tady studiový, ale
Ano, ano, říká mi to manželka, jinými slovy, co jsi mi říkal ty, tak trošku víc křičela poslední dobou, že jí do toho, ale já ji přeci do ničeho netlačím. Já ji do ničeho netlačím, jako jsem mi umožnil, aby zpívala s námi na těch koncertech, jako jsem jí umožnil a zaplatil nejlepší paní profesorku prostě široko daleko a podporuji nejen finančně, podporujeme ji prostě tím zázemím, prostě zázemím vše možně a není to, já to neberu, že ji do něčeho tlačím, on nikdy, je to 19letý dítě na jednu stranu, která... Je to dospělý člověk. Dospělý je, někdo je dospělý v 16, 18, někdo nedospěl 25. My rodiče si budeme myslet, i když dětem bude opravdu 30, 40, že jsou to pořád děti, to je v pořádku, takhle to prostě je. Ale na druhé straně ona je dospělá a ona si přece se svým životem může dělat, co chce. To je, to samozřejmě souhlasím, dělat si, co chce, může, ale já teda si myslím, když je dospělá, tak ať mi jako dospělá vysvětlí, proč, co jí ještě, teď jí 19 let, bylo jí 18, na její 18. jsme pořádali koncert taky, kde byla nadšená, už dělali jsme si legraci, že 25. bude v Carnegie Hall a prostě takovýhle, prostě jí to bavilo a najednou jak mávnutím proutku, to je opravdu, teď to, o čem mluvím, že vidím nějaký nezájem, takovou nějaký, už prostě chybí to nadšení, opakuju to po xty, tak je otázkou půl roku zpátku, rok maximálně, prostě, že najednou to ochladlo. A byť jsem se jí ptal přímo, ptal jsem se jí nejdřív úplně v klidu, chápu, má nějaký problémy, tak třeba ptala se jí manželka na tom, jsou třeba věci, které dospělá ženská radši by řešila mamince. A nebo paní profesorce. Nebo paní, které jsem taky proto telefonoval. Prostě neřekne to ani nikdo nevíme, co je ten... Dobře, tak je dospělá. A třeba se stydí, nebo třeba se vás bojí. Je to, víš, já teďka zacházím jenom z informací. Prostě sedí vedle mě sice správný chlap, takhle na mě působíš jako táta, který přeje svýmu dítěti to nej. Na druhé straně, byť to říká z legrace, bude mě jednou živit, tak ty víš sám moc dobře, že když se jí ta kariéra podaří, tak ona tě vlastně opravdu bude živit. Ona bude živit tvoji ženu, ona se bude moci postarat prostě o spousty lidí ve vaší rodině. Já jsem to opravdu řekl s nadsázkou na tom. A já vím, ale já to uvádím do té reality. Jasně. A já bych byl rád, aby se Anetka jednou živila tím, co jí baví. To je přeci ideální. Co když bude chtít být prodavačka? Tak já si to budu... Proč by... Vidíš to a jsi úplně vedle teď. Jsem ta úplně... představa, jako protože... že by ti řekla Aneta, tati, ale já budu prodavačka, byť v prodejně s hudebníma nástrojema nebo s CDčkama, tak prostě si v háji. Tak bych řekl prostě, proč když mi to řekne, tak, takhle odpovím. Teď je 19 let, ona mi v 19 letech řekne, že chce jí prodavat. V 16, když teďka bude maturovat, je na Gimplu, ale už jsme uvažovali, chtěla na uměleckou školu. Už k tomu, s tím, že jsme, protože možná nás osvítil, si pam. Stane se cokoliv. Takže nakonec místo umělecké školy nastoupila na gymnáziu. Ty jsi říká vedle z té prodavačky, já vidím, že jsi vyděšený. Mě jsi to úplně vyděsil, jestli teda třeba někde neprodává. Já tě uklidním, neprodává. Paní profesorko, buďte v klidu, neprodává. I vás chci uklidnit. Ani hudební nástroj. Ne, ani v hudebních nástrojích. Ne, ani v CDčkách, ani nikde, ani prostě v lahutkách. Neprodává. Je to pravda, že s touhle variantou jsem prostě nepočítal. No. Ne, já pořád jenom podsouvám. Víš, já malinko podsouvám ty věci, které jsou. My jsme to tady řešili několikrát. Diváci jsou teďka napnutí. Co z toho vlastně všechno vzejde? Co všechno přijde, když táta napíše do televize, že si neví rady s dcerou, která je enormně talentovaná, když v ní vidí budoucnost, když ta dcera prostě to všechno sdílí. Teď najednou ve studiu má být maminka, která do toho studia není. Je tady paní profesorka, která je výborná, navíc vypadá krásně, výborně učí spousty generací umělců,
ale vlastně taky nic neví. Takže já si malinko jenom říkám, kde je vlastně ta chyba. Že bych byl já takový ten despota, který to tam všechno drží. Teď to, jako, já jsem strašně rád, že jsi to řekl. Že se mi všichni bojí říct, teda opravdu, jak to no, je. Mám ten pocit. Já mám opravdu ten pocit, dokonce já začínám nabývat pocitu, že vy všechno víte a že nám to jenom nechcete říct. Můžu to vstoupit. Můžete určitě, mluvte kdykoliv. Můžu to vstoupit. Já jsem jenom chtěla říct, jak jste podotknul, že v 18 byla na koncertě Šťastná. Teď je 19. Za tu dobu se mohlo hodně změnit z toho důvodu, že jí docvaklo, s proměnitím, že použijí ten levý ráz. Ano, mě se to že líbí. Opravdu je na ní vyvíjen strašný nátlak z vaší strany. A co to obnáší být tou úspěšnou zpěvačkou? Že to není lehká věc, že to je řehole a že to je nacížo a že to je strašně moc práce. A ona se toho možná zalekla. Hmm. Proto je tam možná to, co všichni teď vidíme a s ní prožíváme. Je to prostě takový blok najednou. Je to blok. Myslím, víš, já ti teďka jenom řeknu jednu věc a zase se k tomu vrátím. Ty jsi to řekl s nadsázkou, jednou mě bude živit. Ale tuto nadsázku, když jsi řekl někdy, když je bylo 16, 17, ona si to takhle dá do té hlavy a cítí strašnou zodpovědnost, že nesmí toho tatínka a maminku zklamat a že se o ně prostě jednou musí postarat. A tak to není samozřejmě. Ale to si myslíš ty, že to tak není. Co když to tak je? Pokud to tam někdy, jako že jsem to, já to je takový moje, já si to připadám rádoby vtipný, jako já to používám. Já si jakýkolikrát připadnu vtipný a nakonec zjistím, že jsem úplně blbej. Tak to jsem rád, že v tom nejsme. Ne, to nejsme, to už klidu. My chlapi to teda většinou neumíme tady ty tak věci, jako jo, to zase musím říct, že to vtipný, tak je. Když to má. Tak, to má my jsme většinou vtipný ve chvíli, kdy to nikdo nečeká, pak to stejně nikdo nepochopí, takže to máš jedno. Ale rozdíl vtipný a směšný zase. Tak, to jsi řekl taky ty. Výborně. Tak to jsme se teďka vyměnili opravdu jednu poklonu za druhou. Takže nakonec se ukázalo, že paní profesorka zase vede, tak je to super. Jako vždy. Tak. Takže se nebudeme se pouštět do hloubky. Nebudeme, prostě nechci ani moc filozofovat. Já prostě jenom chci a teď zase budu rýt, já fakt jako někdy reju. Já nebudu nalhávat, že jsme se za Netou neviděli, nebo že já jsem se s ní neviděl. Protože já jsem dokonce slyšel zpívat naživo. Je to prostě něco výborného. To je prostě tak, jak to slyšíš potom na tom internetu, tak ve skutečnosti je to úplně tak, jako že ta husí kůže. Vy vůbec se svojí ženou nevíte o tom, že celý život si přála sourozence. A vy jste to vždycky tak jako odstrčili. Vy jste vždycky řekli takovou tu větu, promiň, já to dopovím. Buď ráda, že jsi sama. A ona nikdy už nemohla dopovědět to, ale já nejsem ráda. Stále sledujete osud jedné mladé zpěvačky, která se rozhodla, že to svoje zpívání pověsí na hřebík. Ovšem radost nedělá svému tatínkovi, ostatně ani mamince. Jak to dopadlo? Podívejte se. Martin a Jana mají dceru Anetu. Ta je nadanou zpěvačkou. Ta holka zpívá všude, od malička. A vidím, co s ní dělá ten potles na těch koncertech. Tak člověk vidí v té svý holčice to maximum. Rodiče ji podporují a plánují pro ní velkou kariéru. Když chce v té hudbě něco dokázat, musí se tomu věnovat na 100%. Jen je mrzí, že Aneta působí dojmem, že je jí to jedno. Prostě to nadšení tam není. To nadšení tam chybí a já nevím proč. Já nechci být na vrcholu nějaké kariéry, nechci prostě zpívat, jezdit po republice. Ty to nechceš pochopit. Je škoda, aby takováhle holka s takovýmhle hlasem dělala prodavačku. Není v tom malinko něco jiného? Já zatím nechávám to tajemství. Takže on existuje nějaký tajemství? To je táta, kterýho se doma bojí. Čím Aneta zaskočí rodiče ve studiu? Řekneme mu to. To je, my jsme já hodně pracuju, manželka taky a veškerý prostě to naše, veškerý, já vím, že to vyzní teďka a svým způsobem mluvím proti sobě, že to tak vyzní možná, že to je ten jedináček takový, ale já si nemyslím, ano, je sama, má veškerou péči, prostě 100%, co se jí snažíme dát, ale nemyslím si, že by jsme ji rozmazlovali prostě, nebo Martina, něco takový. Já jsem ti ale teď neřekl otázku. Já jsem ti řekl fakt. Fakt, který sdělila tvoje dcera, která je 19. Že chtěla sourozence? Ano. A
chtěla ho od malinka a pořád vám to říkala. A vy jste ji nikdy neposlouchali, vy jste to vždycky brali hrozně ledabile. A já se zase dostávám bohužel do takové ty situace, jedináčků běhá po světě strašná spousta. Někteří jsou rozmazlení, někteří vůbec ne. Tady tím studiem prošlo, mám pocit, že poslední dobou se rodí jenom jedináčci, což je ale pochopitelný ve vztahu ke společnosti tak, jak funguje, jak je nastavena. Ale přece jenom poslouchat a vysvětlovat i tomu malému dítěti, proč je samo, to by prostě měla být povinnost pro ty rodiče. Tak ona mě nikdy nepřipadlo, byla prostě ve školce, chodila na ty různé besídky, vždycky sousedky, kamarádky, prostě holčičky, nikdy nepřipadlo, sama. Má štěně, jako tím nechci říct, máš místo sourozence štěně, ale že o tom mluvila, ale kdo to nemluví, který dítě neřekne, chci bráchu a tam. Řekne určitě každý dítě, jasně, ale potom záleží, jak ty rodiče mluví, jak to vykomunikují, jak to sdělí a ono je něco jiného, když to řekne šestiletá holčička, něco jiného je, když to řekne desetiletá, ale taky patnáctiletá, víš. To už jsou potom ty věci, který aspoň Anetka tvrdí a říká, že si připadala v tom životě smutná a sama. Nevím, to mě v tom případě strašně mrzí. Je pravda, že když ještě Anetka nebyla na světě, když jsme s manželkou prostě spolu začínali chodit, takže taky jsme neplánovali jedno dítě. Chtěli jsme dvě, ale pak tak nějak prostě se stalo, byla Anetka a rostla a ten její talent prostě mě osobně a myslím si, že nejenom mě, prostě tak chytnul, že se z ní zhlídnul a prostě si nepřipustil, že bys potom měl čas ještě na druhý dítě, který by, nedej bože, nemělo talent. I to je možný. Já jsem o tom takhle nikdy nepřemýšlel. Mě to, že by, ano, říkala, chci bratříčka, chci sestřička, když byla malá, chtěla většího bráchu, když byla starší, chtěla prostě sestřičku, ale bylo to spíš takový, já jsem to bral prostě položertem, když prostě 14-letá holka řekne, já bych chtěla ségru, tak... A tvoje žena to brala jak? Moje žena se mnou souhlasí, si myslím. Aha. A nebo musí souhlasit? Ráda musí souhlasit. Ráda musí souhlasit. A proto tady dneska ve studiu není. Můžu ještě no určitě, kdykoliv. Zase, nechci vám vstupovat do řeči. Ne, to vstupujte. Ale zase opakuju znova tu samý, co před chvílí. S tím talentem, tak teď s tím sourozencem. Když vám to řekla v 6 letech, 10 letech, vy jste ji vždycky něčím umlčili, pejskem, tady zpíváním, hudebkou, tanečkama. Vždycky měla něco náhradu. A když jí je 19 a docvaklo jí, že zase už sourozence mít nebude, a že je ta tíha a ta zodpovědnost a to všechno na ní, já si myslím, že tam je ten zlom strašný. Já si myslím, že se prostě zalekla. Je ano, to tak? To dělá na mě ten dojem. Víte co? Chodíme kolem horké kaše. Já poprosím Helenku a Jakuba, aby Anetce sundali sluchátka. My jsme zase chtěli, co mě překvapilo teda, to musím říct, to mě úplně překvapilo. Byť ona chce, jako, nebo chtěla být vždycky takovou tou popovou zpěvačkou a tak dále. No, poslouchá klasiku. Ano. Jako jí baví klasika, chtěla si tam prostě nechat pustit úplně... No, ona hraje Mozarta, Beethovena, ona zahraje všechno. No. Aneta přichází. Anetko. Ahoj. Hele, já jsem ti říkal, můžeš dát tátovi pusu klidně, jestli chceš, jako jestli... Nebo facku. A nebo, to jsem neřekl teda. Tak. Stačí jedna. Máš ráda paní profesorku? Určitě. Tak. Máš moc ráda. Hele, já jsem říkal to, co jsi říkala, že to je pro tebe taková babička vlastně. Ano. Je to tak. Rozumíte si? Ano, rozumíme si. Anetko. Já jsem tady říkal to, co jsme si vlastně říkali, když jsme se viděli úplně před natáčením, že ti vždycky chyběl sourozenec. Že jsi vždycky chtěla napřed bráchu, potom si chtěla sestřičku, kterou by ses mohla jakože starat vlastně trošku. Ty víš, že tady nesedíme úplně náhodou. Já zatím nechávám to tajemství. To zatím nechávám, protože to budeš muset ty sama. Já vím. Když
Děti jsou někdy zvláštní v tom, že třeba zjistí informace, které jim v rodině úplně nesedí a začnou hledat, co je pravda, co je lež. Začnou vnímat ten svůj život trošku jinak, než si vlastně do té chvíle mysleli a představovali. Začnou stavět jinak ty priority. Někdy se stane to, že přestávají věřit rodičům a třeba já jsem tady případy, kdy zjišťují, jestli jejich rodiče jsou vlastní rodiče. Že on existuje nějaký tajemství? Existuje tajemství. Ano, existuje tajemství. A kdyby neexistovalo, tak si myslím, že bychom tady vlastně ani nebyli. Protože by se Aneta asi nikdy nezměnila. A vlastně svým způsobem i to, že tady není tvoje žena, tak to je proto, že ona už to tajemství ví. To je tajemství a nějak? Neunesla to. To tajemství, to je táta. To je táta, kterýho se doma bojí. Ty se mě bojíš? Tak teď už je to tajemství venku, tak... Bojí. Ano. Bojí. Ale bojí se, že taky tvoje žena. Někdy jsem ti dal facku, nebo... To ne, ale... Já chci mít svůj život a pořád poslouchám jiné názory a... Nevím, už toho mám nad hlavou a... Prostě... Takže ty jsi nikdy nechtěla zpívat, ty jsi nikdy nechtěla být zpěvačkou. Jo, to chtěla vždycky, ale nikdy jsem nechtěla být tak vysoko, nechtěla jsem mít tak velkou kariéru. Prostě mám jiné přednosti. A takový ty naše společné sny, vystupování v Carnegie Hall v New Yorku a takový, to byly jen takový řeči, aby tatínek... A to bylo 16, pak bylo 17, pak bylo 18. Předtím jí bylo dokonce 6. A paní profesorka to tady teďka hezky pojmenovala. Prostě mezi 18. a 19. rokem je 365 dnů. A za 365 dnů dospělý člověk si řekne, jsem dospělý a najednou můžu věci dělat tak, jak je dělat chci. Spousta dětí čeká na to, až jim bude 15. Potom čekají na to, až jim bude 18 a najednou se zbalí a odejdou z domova. Bez vysvětlení. Ale znova, pro mě to je teda jako mírně řečeno šok, jako to, takže já tě nutím do toho zpívání, nebo já tomu nerozumím. A vůbec tajemství, které souvisí se zpíváním. Tak jak jsem říkala, já prostě mám představu trochu jinou o svém životě a já nechci být na vrcholu nějaké kariéry, nechci prostě zpívat, jezdit po republice, všude, aby na mě čekali davy lidí, já to chci prostě jinak a ty to nechceš pochopit. A já už nevím, jak to mám jinak říct. Přečítá ta doma někdy? Občas. Já teďka budu otvírat ty věci, které jsou pro rodinu vždycky bolavé, a to je maminka. Teď vynecháme to, co ví maminka už, ale ty jsi říkala, že maminka někdy s tátou nesouhlasí a když s ním nesouhlasí, tak táta začne křičet a nakonec maminka musí souhlasit. Občas to tak je. Na druhé straně, ale zase pozor, já tě ale uklidním. Aneta vás dva má strašně ráda. To není, že by vás neměla ráda, není to ani to, že by si vás nevážila. Teď budu mluvit za tebe. Je to i to, že je strašně ráda, že si vlastně v ní našel ten talent, že si ji podporoval. Ten talent ona má, ty se nenašel. S tím talentem ona se narodila. Proto já si myslím, že je škoda, aby takováhle holka s takovýmhle hlasem dělala prodavačku. Byť si vážím prodavaček a je to těžká práce, tak prostě Martina, proč by ona Martina, prodala? Ale někdy jsem strašně rád, že ta televize, kde my teďka sedíme, se točí a potom budeš sedět v tom obyváku a budeš ten pořad vidět ve výsledku. A když se budeš poslouchat, tak byť, že mluvíš o tom, že Anetka je hrozně talentovaná, ty celou dobu mluvíš o sobě. No tak já talentovaný nejsem, kdybych byl... Ale mluvíš o sobě, mluvíš o tom splněným snu pro sebe. Ty se v ní vidíš. Ty jí podsouváš sám sebe, sám jí podsouváš všechny ty pozlátka, který ty si chtěl zažít. To nejsou pozlátka. Já bych, jako ano, jsou...
to jsou dneska už to ve svém věku přiznám, mi se doma 40 let a dneska už vím, že když mě bylo 10, 15, když jsme začali s klukama na ty kytary prostě tam do toho třískat. Ano, chtěl jsem být a nemám na to. Nemám na to, abych se dostal dál než na ten okres, než na ty okresní soutěže a na ty okresní narozeniny. A byť si myslím, a hraju pro radost, prostě mě to baví. Ta Anetka na to má. Ta Anetka na to má a ta má na to, aby... Jasně, ta Amerika takovej sen, ale má minimálně na to, když koukám na ty televizní pořady, na ty rádoby hvězdičky. Já vím, tak člověk vidí v ty svý holčice to maximum. Minimálně umí to, co oni. Já to zkrátím. Já jsem se ptal úmyslně na to, jestli vůbec víš, jak Aneta žije, na to, jestli je zamilovaná, jestli víš o tom, co jí baví kromě muziky, jestli víš, že jí baví opravdu výstavy, že jí baví knížky, že strašně ráda lozí po horách, což možná vůbec netušíš. A po těch horách lozí s tím svým klukem. Na to ale není čas, když chce v té hudbě něco dokázat. A ona si ho chce udělat. Ale. Když chce v té hudbě něco dokázat, musí se tomu věnovat na 100%. Řekneme mu to. Jsi šťastná se svým přítelem? Ano. To jsem rád. Máš ho ráda? Miluju ho. On tebe? Určitě. Tím jsem si jistá. Co ti na to říká? Protože sám ze je zvukář, já vím, je výborný zvukář. Xkrát s náma byl na tom, vždycky, aspoň já mám dojem, že tě podporoval. Co ti na to říká, že najednou prostě nemáš zájem? Mě v tom podporuje. On prostě je na mé straně, protože ví, že tohle není můj sen. Že já chci něco jiného. Takže to vědí všichni kromě mě. Já vidím, že už máš slzy na krajíčku, prosím tě. Já začnu tím lehčím. Aneta by jednou chtěla být takováhle paní profesorka. Chtěla by učit děti. Paradoxně chtěla učit takhle už tu svoji sestřičku, kdyby měla, nebo chtěla být závislá na bráchovi. Za 30, za 40 let? Proč ne? Musím tě, tatínku, zklamat. Máma se s tím pere v autě. Takže ona neodešla jen tak jako náhodou kvůli mně. Až tak úplně. Mm-mm. No, tati, víš. Prostě my se s Davidem máme hrozně rádi. A my si chceme sestěhovat do jednoho bytu a... No, prostě jsem těhotná. Budeš dědeček? Cože? Budeš dědeček? Budeš dědeček a to je to, co změnilo Anetku a to je to, co ona čeká od života. Já jsem se ptal, jestli to je náhoda, nebo jestli to opravdu tak chtěli. Oni to tak chtěli. No tak to je, to jsem ztratil řeč, což se mi moc nestává. Mě to teda taky vyrazilo dech, ale jsem šťastná. No já to vidím na oči. Mimochodem, já tě uklidním, být dědeček je úplně super. Jo, ty to znáš. Já to znám. Můžeš objevit talent a můžeš mít další zpěvačku nebo zpěváka teda jako. Můžeš se věnovat úplně naplno. Myslím si, že teď se s tím budeš asi chviličku prát. Musím ti slíbit, že... Jsem měl odejít s tou manželkou. To asi ne, ale bude dobrý, když si s babičkou v autě popovídáte, jak to budete v životě dělat. S babičkou, to je šílené. Ano, s babičkou. S babičkou. Anetko, tobě a tvému budoucímu muži popřeju hodně štěstí. Já si myslím, že člověk to, co chce v životě dělat, stejně dělat bude. A jedno, jestli bude mít teď miminko. Jestli jste si to takhle vymysleli, naplánovali. Hele, hodně štěstí. Děkuji. Hodně štěstí, mamino. Děkuji. Ani profesorko, taky. Hodně štěstí. Hodně štěstí. Pak budete učit zpět teda dvě. Nebo dva. Hodně štěstí, dědo. Já ani nepípnu. Tak, teda. Ani nepípej. Přátelé, když s námi zůstanete, už za chvíli se dozvíte, jak dopadne tatínek Martin a taky, jak dopadla jeho dcerka Anetka, která je výbornou zpěvačkou, ale navíc bude určitě skvělou maminkou. Martine, my jsme pozvali tebe z toho důvodu, že vlastně jediný jsi se zatím z rodiny nevypořádal s faktem, že Anetka už prostě
pověsila, tak říkajíc, zpěv a všechno na věšák a nechce se tomu vůbec věnovat, ale slovo nechce, ona říká opravdu nechce. Jako nikdy nechce. Já se s tím nemůžu vypořádat z jednoho prostého důvodu, protože po natáčení ve studiu jsme spolu měli doma rozhovor, když vlastně jsem se tu zajímavost o... Že budeš dědeček. Že budu dědeček dozvěděl takhle v přímém přenosu před kamerama. A... Jsi cítil takový jako trošku uražený? Cítil jsem se ani ne tak uražený jako naštvaný. Hmm. Ještě jsem to chtěl říct trošku jinak, ale... Nejde nakonec ani o to, jestli je těhotná, není těhotná, to věk na to konec konců má, takže... A je to její štěstí, její rozhodnutí, je to její štěstí, kluk výborný. Já bych nechtěl, aby to vypadalo tak, že mám něco proti tomu jejímu kapelníkovi, příteli, a aby to nevypadalo, že mu nemůžu přijít na jméno, tak, ne, to, tak vůbec, to vůbec ne, není. Vůbec ne, ale vybrala si ho Anetka, to znamená, že opravdu v dobré víře musíme těm dětem přát a je to jejich svobodná volba. Ale já bych se přesto všechno chtěl dostat k tobě, protože ty se svojí ženou, která teda pár informací už věděla předem, protože se to dozvěděla těsně před vstupem vlastně do studia, tak vy jste se fakt zhlídli v tom, že Anetka se musí muzice věnovat, že musí zpívat, najeli jste i tenkrát i tu paní profesorku, takže to bylo všechno z vaší strany vlastně cílevědomí utvrdit i v tom, že je výborná v tom, co dělá. To je ten zpěv. A muzikantství vůbec celkově. My jsme se v tom zhlídli všichni tři. Nejenom já s manželkou. Ale ty si potom zapomněl poslouchat Anetku. I s Anetkou. A trošku v holkách asi funguje. V manželce se probudil takový ten babičkovský instinkt ještě dřív, než se babičkou stala. A takže dneska ty večerní hovory, když se u nás zastaví, protože už bydlí sama, takže... Už se stáčí k tomu, jaký to bude, až se narodí miminko. Už se stáčí přesně, kdo, kde, co bude, jak bude. Kde bude postýlka a takovýhle věc. Kde budu já, o tom se moc nemluví zatím. Kde budeš ty? Kde to, budeš ty, to je otázka, jako, to je otázka, kde budu já, jestli mi zbyde tam někde koutek. Ale abych se vrátil k ty Anetce. My jsme o tom ten večer po natáčení mluvili a... Já jsem po nich, protože si pořád myslím, že možná ty hormony taky trošku pracují. Mně to trošku připadá, že se jí opravdu, mám jí moc rád a že se jí zatemnil mozek trošku, jo? Že úplně. A mám takový pocit i z toho, co mi řekla ten večer, aby toho sama nelitovala za pár let, protože není jednoduchý, když teď má jakž takž kariéru nastartovanou, aspoň jakž tak, znovu opakuju, a na dva roky, na tři, víš to sám, co to vypadá, prostě z tohohle biznisu vypadnout, tak těžko víš, návrat. Já vím, ale já budu takový trošku racionálnější než ty. Ty sny nás, rodičů, jsou někdy vlastně opravdu jenom našimi sny a ten život je trošku někde jinde. Zase přiznejme si, dnes umí zpívat strašná spousta lidí a skvěle. Někdo má to štěstí, že má rodiče jako jste vy dva, a že ty děti v tom vlastně nějakým způsobem podporuje. A zase, Aneta už má za sebou tolik zkušeností, že jestli zpívat bude chtít, tak se k tomu vrátí. Ale teď, jak jsem s ním mluvil, to vůbec necítí, vůbec to nezvažuje, takže bych to nechal fakt jenom na ní. A já by tebou tak se prostě začnu radovat z toho dědečkoství, který přijde, z toho, že máš zdravou dceru, že něco v životě už dokázala a ona se určitě nestratí. Dědečkou si se radu, já akorát to jsou prostě věci, které pořád si myslím, že jak to moje dědečkovský, její mateřství, že to jde skloubit. Holky si teda, jak Anetka, tak manželka si myslí, že asi ne, anebo to nechtějí kloubit. Třeba nechtějí. To je to, co mě prostě nejvíc, že to nechtějí ani zkusit. Ona, Aneta byla vždycky taková, taťko, ty seš takovej, ty se bojíš, jako jo, a takový, když o nic nejde, jako tak to zkusím. A najednou je to obráceně. Najednou, já neříkám, že o nic nejde, ale to svět se nezboří, tak je x zpěvačů dětma. Uvidíme. Každopádně držím palce a děkuji za to, že jsi přišel a řekl jsi nám, jak to u vás dopadlo. Děkuji.